Jmenuji se Vašek Sivák, mám 18 let a zápasím v thajském boxu, kickboxu a klasickém boxu. Condescending my philosophy, it's all that's represented should never become the god of me. Pros become the cons, all that's kind of me. But to become content with this content leaves room for the kind of picture that in the concept. K bojovým sportům jsem se dostal jako malej, přivedl mě k ním můj táta. V 6 letech jsem dělal karate a od 10 nebo 11 let jsem začal dělat thajský box a kickbox. Mé cíle jsou být nejlepší, ale že to thajský box, kickbox, ve všem. Cítím se připravený, trénoval jsem pod vedením Radima Hlavatého a taky v Hammer Gymu. Se připravuji doteď, trénoval jsem celé prázdniny, jak kondiční přípravu, tak všechno kolem toho. Byl jsem na soustředění ve 5-10 dní, kde jsem spároval každý den. Vašek Sivák, to je po dlouhý době kluk, který se mi hodně líbí, ten je komplexní. Dělá to od malička ten sport a od něho očekávám, že přiveze pravděpodobně zlatou medaili, uvidíme samozřejmě na losu. Ale s tím klukem se dá hodně pracovat, protože je pestrej. Střídá střehy, umí zaboxovat, umí zakopat. Opravdu talent, který jsem dlouho neviděl. Chtěl bych poděkovat trenérům, ať už je to boxerský trenér Radim Hlavatý, Hammer Gym, Petr Maher, potom taky mému tátovi, který se o mě stará, taky je můj třetí trenér. Jsem rád, že můžu reprezentovat Českou republiku na mistrovství Evropy. Jedu tam s cílem vyhrát, nic jiného. It's right, we walk through this land. Oh, we can feel this end. So we can feel